Podolí u Uherského Hradiště je sídlem firmy dvou bratrů, Františka a Martina Kováře. Bez níž by se na váš stůl těžko dostal losos, klokan nebo pštros. A nebo obyčejné hovězí, vepřové či kuřecí. Jeden z největších dovozců mražených a chlazených potravin na našem trhu úspěšně navázal na desetiletou živnost Františka Kováře staršího a dnes už je na trhu skoro 20 let. Obchodu se věnuju od svých 20 let. Naše firma nakupuje ze všech členských států Evropské unie, včetně třetích zemí. Měsíčně projde chladícími a mrazícími boxy společnosti Kovář Plus na 1500 tun mražených a chlazených potravin, které distribuuje zákazníkům převážně v Česku a na Slovensku prostřednictvím svých 25 kamionů. Její roční obrat tak vysoko překračuje miliardu korun při 55 zaměstnancích. Před rokem a půl jsme založili naši novou obchodní privátní značku. V té naší privátní značce můžete najít obalované věci, kuřecí, ovoce, zeleninu, sýry. Taktéž jsme začali dělat zboží jako z třetích zemí, exotické, klokan, štros. Dále vezeme divočáka, to je z Nového Zélandu. I přes obchodní úspěch na tuzemském trhu však považuje spolumajitel firmy za svůj největší benefit zkušenost, kterou za uplynulých 20 let získal. Co se týče mých jako zkušeností, tak největší je mít respekt k lidem, kteří jsou kolem vás, je to o důvěře. A ten úspěch, vy jako, který můžete mít, tak to je úspěch vlastně celého týmu. Společnost Kovář Plus se stala v soutěži ocenění českých lídrů lídrem Zlínského kraje za rok 2018.